Kámen je tu sice neuvěřitelně starý, ale tvar údolí se neustále mění a vyvíjí. Bez přistání se houževnatá řeka Dyje zařezává do dna údolí. Za 100 000 let vyhloubí celý metr. Tvar kaňonu vytvořený za 12 milionů let je ve skutečnosti geologicky velmi mladý. I když působí staticky, mění se vlastně každým okamžikem. Obzvlášť dramatický způsob vzniku se podepsal na nejstarších exponátech kamenné galerie, na vrásách. Zprohýbané kamenné desky dokazují, že to asi žádná velká něžnost nebyla. Jen s největší fantazií si dnes můžeme představit teploty, které před 300 miliony lety hluboko pod povrchem tavily skály a tlaky, díky nimž dnes horniny vypadají jako babičin závin.